Tak přátelé, máme 6 hodin ráno, kde se má mlha a my vyrážíme na ten správný offroad, na takovou malou offroadovou expedici. Jedeme za Davem, za Markosem, byli jsme pozvaní na takovou super tour. Vyrážíme za nima, hele, a vy si užijte tohle video, protože si myslím, že to bude opět very funny. Trošku se bojím, co přijde. Tak vstříc novým zítřkům. A tak podobně. No a jdeme jezdit, no, ale vypadá to jako první terén velmi slušný. Prý se dneska dostáváme do brutálních extrémů. Je mokro, všude bahno bude. Těším se. Tomuhle se říká správný americký catering, ty vole. Která hostesky jsou nemocný. Tak přátelé, a jdeme na to, hele. První sezdy výjezdy, tyjo, bažina a podobně. Ty bláho, má to dobře.
Dobrý, v pohodě, to byla moje noha jenom. Nothing.
Skoč na to! Skoč na to, Dave, vole, to zlomíš. No, ještě jednou, pojď. A ser se na něj! To se těším. Tam je to dobrý, tadyhle hned pod tím. Jo, tak já tam běžím. Počkej! Tam máš to zrcátko, ty vole. Pokácíš ty, pičo, on to celý pokácí. To je mazák. Oh, shit!
To snad není pravda. Dobrý, a už je moc. Volám na mě. Tak ještě trošku dozadu. No dobrý, pojď. Tak se jde navíjet.
Stoj. Přidej. Thank you.
gang. Pojď. Máš volo. Dobrej. A jsi venku.
pařez. Teda napravo. We'll be right back.
Kámo, hoď to do kufru a nedeš to. Nebo na střechu. Víš toho, je to k hovnu. Opriku, pojď! Nice! Mě chtěl zabít, viď? Jo? Dávaj gaz! Opatrně! No, to je o něčem jiným, kámo. Hezky! Trošku dozadu a pojď! Z toho to já si dovolit nemůžu s tím, vole. Asi můžu. Jo. Chci to fakt jen přemýšlet. Tam je díra jak hovado. To je to strašně řídký, ty vole, to nakopává. Suva. Ne, nevím.
Davidovič asi. Jo, já bez hlavu, já to byl. Já jsem to viděl už kolikrát. Jo, když dáš dostatek času, tak všechno je možný. Prasata lítaj, vole. Ještě můžeš dozadu. Opravdu ho nebojí, ty vole. Hodně je to zakopaný. Zakopám ty zadní kolo už, jo. Dobrý! Hej! Ty pičo! Pán, ty vole. Hrozně měkký, ty vole. Se odhrabeš tady k nám? Master, ty vole. Acha. To co bok.